Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí opět milovnice značky Monary a dobrých denimek. To znamená, jarní kolekce Parami právě přijela spolu s džínovou kolekcí Monary. Jsme to takhle spojili v jeden nádherný díl Módy bez mula, takže si řekneme pár základů, jak se starat o džíny, jenom v bodech a hlavně si užijeme sexy zadečky, krásné siluetky ve všech možných kombinacích a variacích a představíme si přenádherné svetry, které tady za mnou teďka můžete vidět. Samozřejmě jak jinak, než v modré, v denimově. Modré. No tam mám. Já nejsem ještě dodělaná. Jasně, v pohodě, to vidíme. Wow, Míško. Ano, a tam ty tmavé boty, jak se spojí s tím? S vetírkem z Monary. Co to je za kalhoty? Jsou to šiké kalhoty. Hmm? A jak se jmenují? Přečti Eve. Jana. Eve. Já vám napovím. Dobré dámy, to jsou boží. Tak a jdeme ještě dodělat kabeličku, já už se těším. V postavách různých výškách, no a tady Janička už se nám úplně doladila. Úplně vínem než Míša. Ano. No, tak Jana nám teďka ladí úplně do panelu, tam by se tam mohla stoupnout, tak super. Krásné. Elega, vidíte už v jarních barvičkách, úplně jako ta žužu, ale přitom si myslím, že v tomhle outfitu je něco, vypadá to dobře, že? Jo, taká velká, jo, není jo. To jako takové... Ne, přijde mi to fakt jako, že bych řekla žužu, že bych řekla takové jako pro holčičky, ne, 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 jestli naopak doplnění té kolekce, super. Nemusí být vždycky černá, tak. Prostě. Ano, ano, na řadu se jí. Klasická tmavě modrá, tak uvidíme, co nám Jana předvede. Každopádně to hezky vzáta do Marina looku, do business looku. Nejsou šisované, jsou jednolité, takže je to prostě bomba. A Jana už tady přemýšlí a vybírá. Já nevím, jestli do business looku. Jo, půjdem do... A je to na vás, jak to cítíte? Tady tyhle, podle mě je to jak nepopsané plátno, tady ty džíny, jak střihem, tak barvou, takže tam půjde spousta kombinací, pěkných kombinací. A je to takové elegantně neelegantní. Bowie, Bowie, jdeme na to. Takže mám, tak je to pravda. Aktuálně jste mohli vidět záběry z prodejny z Opavy Ostrožná 38. Kdo nás ještě nezná, je poblíž, tak budeme velmi rádi, když nás navštívíte. A aktuálně teď spouštíme celou kolekci Parami a Monary na www.lagabriela.cz. Co jste mohli vidět? Máme úplně nové džíny. Viděli jste, že jsme se o nich bavili, pokud to tam šlo trošičku slyšet, tak já vřele doporučuji, protože nové džíny značky Parami jsou opravdu zajímavé, mají vyšší set, mají pevnější džínovinu a dolů se krásně zúžují. Hned ve dvou barvách, šedá, s trháním, anebo taková jemně světle modrá. Samozřejmě vaše oblíbené Celine v tmavě modré, ty jste mohli vidět také, takže zase výborné slimky, kdo miluje slimky, no a Eve už se opakují z podzimu zimy, akorát na podzim byly trošku tmavší, teď už jdeme do světlejších odstínů, protože je bude jaro, je to tady, my už se připravujeme naše prodejny, samozřejmě stále máme slevičky, kde se dá pořídit spousta nádherných kousků, které jsou vhodné i na jarní období, ale musíte trošičku hledat. Teď máte jedinečnou možnost si vybrat džíny značky Parami u nás na webu a nebo u nás na prodejně od velikosti 32 až do velikosti 44. Kdo by potřeboval větší, rádi objednáme. Parami prostě sedí, jak se říká, jako prdel na hrnec. No a jedny z nejoblíbenějších džínů se jmenují Bobby. Bobby jsou opravdu grandiozní střih, kdy se zatetelí všechny ženy milující komfort, takže takové to opravdu pobíhání, běhání, dlouhé sezení v kanceláři nebo v autě.
A přitom všem ale chcete, aby ta nohavice nebyla úplně slimka. Nebojte se dole to rolování, které tam je, tak ono se dá odrolovat, není to přišité, takže kdo by chtěl úplně tu klasiku, kdo chce ukazovat sexy kotníčky nebo trošičku zvednout tu džínovinu, tak jak se teď nosí, tak tam tu záložku, prostě to zahrnutí nechá. No a my se pojďme podívat ještě jednou na záznam z prodejny, protože já si myslím, že jste si to oblíbili. U nás samozřejmě, kdo nás sleduje Instagram, Facebook, tak ví, že my tam přidáváme ještě jiné hry, jako je Domino Effect, který teď aktuálně zítra už můžete vidět opět na našem Facebooku a Instagramu. Trošičku jsme teď měli proluku, než jsme se zase do toho po těch svátcích dostali. Je to docela hodně všechno náročné, tak se omlouvám, komu se to líbí a chtěl by další a další domina, ať se může inspirovat. No a my už pojďme na to video za holkama Janou a Míšou. Holky nám vyšly naraz, pojďte! Janí, to je super. No a teď už tam chybí jenom ten náš kabát šedý. On to spolu opravdu bude hrát, bude to takové zajímavé. A je už to takový ten mezi, není to úplně kabát do té nejtěžší zimy, ale to kabát na takový ten přechod, když to samozřejmě podleknete, tak klidně i ta velká zima. Ale tady už vidíme takový ten přechod ze zimy do jara. A za mě opravdu jako povedený mě udělaný s moderní kabelkou, s takovým tím mladým nádechem. Spojili jsme dva detaily, no a brata samozřejmě, kabelečko ještě, ano. Děkuji holky, tak já myslím, že to bylo nádherné představení kolekce Parami, no a my už jdeme na Monary. Děkuji holkám, že jsme to tak skvěle zvládli, oni vám ukázali, jak vidí Parami džíny ony, jak to kombinují, jak prostě to cítí a jak vypadají na postavě Parami džíny. No a milovnice Monary jistě čekají na to, co je právě teď aktuálně za mnou. My se maličko zastavíme a povíme si něco málo o té kolekci. Opravdu základ tvoří denim, to znamená zase opět vidíte na mě total look v džínovině. Tady máme teda džíny, které jsou skvěle udělané, hodně vysoko do pasu, což mě velmi baví, protože ta džínovina je taková trošinku pevnější, takže pěkně to stáhne bříška, pěkně to stáhne jakoby tu postavičku. A pozor, trhání je počité, takže jakmile tam vidíte díry, tak jsou počité, protože se počítá, že je vytáhnete třeba už možná za měsíc, možná už teď, ven a tak, aby vám neumrzla kolenka. A také u těch trhání, já tady tak zastavím, jak jsme si říkali o těch denimkách něco. Za prvé, pozor na džínovinu, která má natrhané díry a jsou to opravdu díry, protože se velmi často stává, že tam strčíte nohu a tu díru si jako při tom oblékání úplně roztrháte, takže to je takové trošku někdy nešikovné, musíte dávat velký pozor. Další věc, co bych chtěla upozornit u trhaných džínů. U trhaných džínů často chcete tu měkkost, takovou tu pružnost obrovskou a přitom tam chcete díry. To nefunguje, to nikdy nejde. Vždycky ta džínovina, když má nějaké díry, nějaké tyto efekty, které se mimochodem dělají ručně, tak je potřeba, aby měla určitou gramáž a byla víc nabavlně než na spandexech nebo elastanech nebo polyesterech, protože ty díry potom vlastně nedávají smysl a nemají to pěkné trhání, jak vidíte tady, ale vlastně dělají neplechu při praní. Takže tady se můžete spolehnout při této gramáži, že opravdu ty díry budou takhle krásné dlouhou dobu. Mě tyto džíny velmi baví, je to nádherná, světlá barvička a já zastavím. Nikdy neperte džíny v aviváži, bod číslo 1. Bod číslo 2. Prosím, vybírejte si. Když váháte mezi menšíma a většíma, vemte si ty menší. Z jakého důvodu? Ta džínovina se vždycky o půl čísla až o číslo roztáhne. Samozřejmě praním se vždycky smrskne a je potřeba na to prostě myslet, abyste si dvakrát nesedli a denimky neskončily někde úplně, někde, kde nemají. A ono, víte, ty zadečky v těch vytahaných džínách úplně nevypadají tak, jak by měly. Takže tím, že jsem léta dělala v Levisu a o denimu vím skutečně mnoho,
tak bych vás tady chtěla upozornit na toto. Nezapomínejte na opasky. Já teď v tuto chvíli záměrně opasek nemám, abych jako tady úplně nechala tu pozornost opravdu na té kolekci Monary, ale vy doma. Tady by byl úplně úžasný černý opasek a já věřím, že si to ještě ukážeme na videích, že to trošičku vytuníme i těma detailama, ať vidíte, jak Monary může skvěle vypadat, když se ještě trošičku dodělá těmi doplňky, protože v módě jsou nejdůležitější právě ty doplňky a ten styling. Styling je o tom, že si vyhrnete límeček, že si vyhrnete rukáv, že tady může být třeba náramek, hodinky, že budete používat ty detaily, které tvoří ten celek a dáte na sebe tu pozornost, vy sami sobě si dáte tu pozornost na sebe. To znamená, zastavte se a 10 minut denně si trošku sama se sebou pohrajte, v čem třeba půjdete zítra do práce, nebo co byste chtěli jako novou kombinaci vytvořit v té módě. Tak jako věnujete péči svým dětem, svým blížním, tak zkuste někdy zastavit a věnovat tu péči sobě i co se týká toho vizuálu, nejenom třeba toho vnitřku. Kdo z vás cvičí, ví, o čem mluvím, například jógu, tak víte, že samozřejmě pracujete na sobě hodně vnitřně, ale a venkovně, abyste měli pevnou postavu, ale někdy je fajn se také zamyslet a pověnovat se tomu, co nosíme na sobě, na těle. A to bylo trošku zase zamyšlení a zastavení, jak pracovat s denimem. No a na mě už můžete vidět skvělou párku. Proč skvělou? Ona má totiž ten límeček z bomberky. Proč je to tak úžasné? No, já jsem vám to schválně naskládala tak, jak to vnímám já. Když máme totiž límeček a byl by tady ještě límeček nebo něco zvednutého, nebude to vypadat tak dobře. Takže já děkuju tam všem návrhářům v Monary, protože to vymysleli skvěle právě na ty džínové bundičky. Dá se postahovat ta parka vlastně jak v pase, tak ve spod. Má velmi zajímavé rukávy, takové opravdu na dvě poloviny. Takže i když jsou široké, tak je tam nějaké to vytenčení. No a je to taková ta velmi oblíbená větrovka. Tak, bundu jsem sundala, je fakt lehonká, takhle zmačkáte a dáte kamkoliv, takže na cesty podle mě úplně skvělá záležitost. No a na mě už zůstal kousek, který podle mě stojí opravdu za to. Koupit si to jako celek, protože to prostě funguje. Ty džíny jsou širšího střihu, ale širší jsou až teprve mírně nad koleny, takže není to úplně ten úplně široký střih, ten takový ten a la Marlene Dietrich, takový ten hodně široký, ale zadeček ještě stále zůstává prostě vyštíhlený, i partie stehny taková fajn, není to úplně hodně napresle, ale je to takové příjemné. Bundička má dlouhé rukávy, protože vy víte, že já mám dlouhé ruce a mám fajn dlouhé rukávy, takže pro ty z vás, které máte kratší ruce, tak rolovat, to je takový ten styling, který nás moc baví. A samozřejmě to trhání se objevuje i na té bundě. Mám na sobě tričko, které za mě, milé ženy, je takový ten must have statement piece. Prostě řekněte si cokoliv, ty z vás, které se buď pohybují v modě, anebo znají angličtinu, tak vědí, že to je právě ten kousek, který v tom šatníku, jako když najdete, je to klasické tričko zdánlivě, ale velmi zajímavě řešené a to je podle mě top. No a my už se pojďme podívat na video, protože já jsem tady ve studiu udělala pro vás opět takovou ukázku těch svetříků, těch kombinací. Ať si představíte, jak to Monary ve skutečnosti vypadá na postavě a co všechno se s ním dá dělat. Totally look v denimu a v modro-bílé.
Já věřím, že jste se skvěle bavili a kombinace se vám líbily. A teď aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. No a my se pojďme podívat trošičku zblízka, abyste viděli barevnost a vlastně struktury těch svetrů. Protože si myslím, že móda bez mula je právě nejenom o informacích a o inspiracích, ale také o tom, že si ukážeme zblízka některé kousky, tak abyste si byli jisté při výběru. Tady mě velmi baví bavlněný svetr, který má zkrácené rukávy a lodičkový výstřih a každopádně vidíte vlastně obrácený efekt. To znamená, že to vypadá, jako by to bylo seprané, ale my víme, že ten obrácený efekt je záměr a prostě ten svetr k tomu denimu s vysokým pasem, když je mírně kropnutý, prosím vás, není to krátké podprsa, ne. Já držím v ruce 34, takže samozřejmě, že z velikostí se pak prodlužuje i ta délka, takže i ženy, které mají větší poprsí, v tom budou vypadat fajn. Ale je dobré k tomu opravdu nosit spíše ty vyšší sedy. Vypadá to prostě harmoničtěji, ta postava potom vyniknou ty nohy do nebes a je to prostě paráda. Takže svetřík číslo 1. Svetřík číslo 2. Opět se nám představuje bavlna. Tentokrát v takovém, až mi někdo řekl cibulákovém vzoru, že je to takové poetické. Já bych řekla, že všechny ženy, které mají rády jemnost, něhu, tak u tohoto svetru se určitě zastaví. Já jenom podotknu, že ten rukávek je takhle potištěný ze předu, ze zadu, jinak je to čisté, hladké, takže je tam takový ten tah na nějaký detail, něco jinak. A live more, žijte víc. Takže zase opět chytré nápisy, tak jak jsme si říkali minulý díl u Monary, že opravdu oni tam dávají ty nápisy, které dávají smysl a jsou od srdce. No a jeden z nejvíc očekávaných svetrů. Určitě víte, že proužky budou letos válcovat sezónu, no a tady můžeme vidět vlastně proužky trošku jinak, ne úplně ty, co můžete vidět na každém rohu, ale proužky trošičku v 3D efektu na velmi příjemném svetříku, který je pružný, takový opravdu jako žvíkačka, ale drží si svůj tvar. No a tady už samozřejmě se objevuje i mírně černá, takže dá se prokombinovat i do černého šatníku jako osvěžující prvek. Už jsme téměř u konce, ale nedá mi to vám neukázat nádherné sako, které se totálně vyprodalo. Mám tady v ruce poslední 34, ale budeme dělat všechno pro to, aby bylo doobjednáno. Jestli se nám dneska podaří doobjednat, tak určitě budete mít v popisu napsané, že se omlouváme za trošku prodlení v té dodávce, takže prosím, berte to v potaz, protože toto sako samozřejmě patří mezi absolutní hity letošního jara. Je to styl à la Chanel, je to nádherná barevnost, kde je mírně taková antracitová ještě, takže ono to mírně lurex, ono to udělá svoje, no a na mě už můžete vidět šaty, které opět, milé ženy, to je nádhera mít to na sobě. Příjemné, skvěle tvarované, úžasný komplet, zvlášť můžete na to hodit i klidně džínovinu a také to bude vypadat dobře, mladistvě, takže za mě tento kostým, nekostým je prostě paráda. No a nechci tady opomenout, opravdu nechci, halenku, respektive košilovou halenku z jemného popelínku, která je oversize, vidíme 34, prodloužená délka, krásně udělaný límeček a to je přesně ten kousek, který si myslím, že v tom šatníku téměř všechny prostě potřebujeme neustále obměňovat. Každé 2 roky byste měli mít novou košili, protože prostě nejenom, že se mění střihy, ale samozřejmě ta bílá je náročná na údržbu. A jsme u konce. Jsme u konce. Já nevím, co říct. Líbili jsme se vám, dejte like. Líbí se vám, co děláme. Tak nás sdílejte, tak řekněte svým známým. My budeme velmi rádi, když se rozšíříme dál a dál. Z toho důvodu, že si myslím, že spousta žen třeba nad sebou tápe, neví, co se sebou. Myslím si, že ten pořad může být taková jiskřička k tomu začít nově, máme nový rok, začít vykročit prostě a začít se sebou něco dělat, na sobě pracovat a trošičku se vzdělávat i v tomto oboru a nechat se inspirovat. Tady někde bude lítat kolečko, to znamená odběr našeho kanálu, když na něj kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte a jsme stále u vás. Budete vidět o všech novinkách, o všech shortech a o všech věcech, které se tady na YouTube dějou.
A já vám popřeju nádherný nadcházející víkend. Určitě si ho užijte podle svého uvážení. No a za chvilku nás už budou čekat jarní šatníky. Už se to opravdu, ještě chvilinku a budeme se o tom bavit i tady. A samozřejmě jarní kolekce už odstartovaly, ale bude toho ještě mnohem více. Každopádně já děkuji značce Parami za džíny a děkuji Monary za luxusní svetry, luxusní kousky, které jsme si zamilovali my všechny na první pohled. Mějte se velmi krásně, užívejte každou chvilku a já se na vás opět budu těšit příští čtvrtek v 18.00 YouTube Moda bez mola s Gabrielou. Naschledanou.